ostatnie rwać co mamy 2 roky przesłać i co nie będę mogła się dać. No já jsem, jak není vám problém, nebo už jsem zaprávě to koupil. Kdo ještě chcete? Co ti dovolám v tomto, tak a to není to zakrávě. Tak mi to teď hodí, tak to se nedá.